já nejsem hlavní. Jo, tak pane hlavní taktiku, možná to tady jako máte taktiku pro tenhle velký jako souboj. Tak my jsme jako hlavního taktika zvolili Honzu Coufala, protože se to osvědčilo. Pane Honzo Coufale, máme tady rozhovor s hlavním taktikem, jakou máte taktiku pro tuhle velkou bitvu? Tak můžete nám sdělit, no. Vesměs konzervativní, budeme hodně bránit, ale taky pak tam naběhne v jednu chvíli, jo, a celý to rozbombíme. Rozbombíte všechny, jo, takže... Přesně tak, bude tam 10 lidí v jednu chvíli. Výborně, výborná taktika, jako... přeju hodně úspěchu, ať to máte, děkuji za rozhovor. No, jakou máte taktiku pro tenhle souboj velký nadcházející, který vás teďka čeká? Jo, nepřítel je velmi silný, taktika nepřítele taky velmi dobrá, jakou máte tu strategii, no? Já nevím, plánujeme zachraňovat ty chycený a... A prostě vyhrát, ne? Já to nemám nachystaný, ale... Jo, tak hle... Za 5 minut, jo? Jasný, tak přeji hodně úspěchu a jak se daří. A nyní právě procházíme frontovou linii. Vidíme, že týmy se zatím jenom testují. Pozor! Pozor! Víťa! Víťa! Dneska pojďte! Víťa! Pojďte! Perfektní záběr, pár lidí bude v obraně a pak zařveme nějaký slovo, na kterým se prostě domluvíme a všichni naběhneme do kruhu a budeme se snažit chytit. Nikdo nebude hlídat, ti lidi se budou kolem kruhu, ale prostě, chceš vím? Ne. Jaký navrhujete slovo? Porožka. Ryba. Odo točí to. Jo, hej, tak najel. Když zařvu kodo natáčet, tak jo? Určitě dám aspoň 5 minut. Než se to zlomí, chceš říct. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Nemusíš být přitažený, pokrč nohy. Jasně, tak to potom musí. A tak to je lehčí, ne? A 3 minuty nedáš, si myslím. Asi ne. Ono se to nezdá, pak už... Je to těžký asi. Ještě když máš být pokrčený ty nohy. No, ty pokrčený nohy jsou docela blbý. Hele, jako minuta, dvě si myslím, že v poho. Ale ta třetí to už je takový... Já jsem mi postavila na trku. Ale jsi dobrý. No proč, kolik jsem dal? Minutu 35.
Vojto, ty bys to dal díl. My jsme to zkoušeli s kámošem na workoutu a ono to jako není zase těžký. Není. Tady jsme tři minuty třeba, ale někdy v Americe prostě nebo někde je nějaká soutěž, že když vydržíš 100 sekund, tak to dostaneš $100 nebo kolik. Ale tam ono to se je nějaký, tam je to nějak potřený slizem a ty se nedržíš takhle, ale držíš takhle. Jo, a máš minutu. A to je těžký. Super. Jsem... Tam to dali, aj, tam byli aj nějací úplně... Jo, a nedali. Až se budem zase třeba lodí kouvat, vítr bude zkušet ve jménu hodina. Pod krvavou plachtou svět budem dopívat, na samotném konci nás čeká Valhalla. Černá loď se dá bouří žene, černá loď má barty krvavý, jo, černá loď a silní válečníci. A Honza stojí. Dej ten červený. Dva se smějí a tři, dva se to dělat. Ty vogo. Strašná Ája, co? Yeah.
Kde to máš? Pomoc. Co je naše? Patka! Jak to je? Mám to! To je naše! Co to tady vidím? Jak jste tam dala? Ne. Pozor. No jo, lžička. Mami. Pojďte, děcka, to zvládnete. Děcka, opatrně, jo? Nikdo nesmí vylíst z provazu a nikdo nesmí spadnout na zem. Víš až ty hranice? No, tenhle ten? Teda. Vyká cenej. Pojďte to na to, ano. Jsme se dohodli nakonec. Jak to? Jaká ta? Toho? Nějaký Hansi, ruku, ruku,
normálně si živíte. Jděte trembil! Jděte trembil! Dobře, skákala jste se zastáhli. Čau, Spoku a Berte, jak se vám líbil boj o totem? Super. Jo? Zhodili jste totem? Musím ne. říct, že to bylo dobrý. Fakt jako jo, bylo to dobrý? Bylo to fakt dobrý. Ale musím to říct, víš co? Jo, jo, musíš. To musím říct, chápeš? Jo. A jaký teda se vám líbil víc, ten co býval vždycky, nebo tady tenhle ten? Mně se nelíbil tady tenhle jeden. Byl o hodně lepší, bych řekl. Jo? Byl fakt jako, řekl bych, že ten mokrý les a, je na to perfektní. A strašně hustý les, je úplně luxusní, jo. Takový, je že... Je to tam lepší hrát. Je to fakt dobrý. Je to perfektní prostředí. Okay. Pokračuju no, tak v tom, co jsem jedno. Říkal. Jo, ne, ne, já jsem nehrál, mě to nebavilo, já jsem nechtěl hrát. Ale věděl jsem, kde bude totem. Tu druhou hru. OK. Takže máš 4 rohy a máš začátek, takže tam je o hodně menší pravděpodobnost, že to tam bude. Teoreticky by to mohlo být tady. Ale to jsem si říkal, že jakože ne, to asi ne. Jo. A my jsme to minulou hru měli tady. No, takže tam taky nebude. Tam by to klidně mohlo být, protože to je v pohodě míst. Ale dal bys to tam, když to tam bylo minulou hru? Ne. Ne, jasný. Takže předek je na nic. No, jasný. A zadek je dobrý. A teď to vymaš. Zatvůj vrací, jo, to co málo, že zní tam vodníci.
se noc chlámí, pojď se jde v fleku a my řveme stůj. On zacoufal se dál lesem, že ne, on zacoufal se z výsad ubrací, jo, on zacoufal a čestní táborníci, jenom jeden. Korádo, ahoj. Jak to děláš, že kolem sebe máš tolik holek? Říkám, jsem hezký, vtipnej a pracovitej a hodnej. No vtipnej seš, no. Hade. Čau Pavle, chutná ti koláč? Ne, jo. Tak co? Ne, jo. Aha, jasně. A co to kakao, je dobrý? Ne, jo, jo. Není připálený? Jo, je připálený, ale no, není. On ho vařil Ladin totiž, no. No, okay. To jde vidět. Tak jo, tak dík. Jak se ti líbí tábor? Hezký. Fakt super, že? Čau děcka, jak se vám líbí na táboře? Hodně. Hodně dobře. A co celá táborovka? Dobrý, to je, mě to baví hodně. Mě taky právě. A co nejvíc vás baví na té celotáborovce? Mě bavilo ta balonková bitva. A tebe? Mě taky ta balonková bitva. A co dneska, už jste měli závěrečku? Ještě ne, ona bude až za chvilku. A kdo... My jsme taky ještě neměli závěrečku. No tak protože jste spolu, tak to je jasný. Kdo myslíte, že vyhraje? Který tým? My mají. To jste vy? Jo. Já si myslím, že kočky. To jste vy? Kočky. A myslíš, že vyhrajete, jo? No tak jo, tak já vám budu fandit. A chtěli byste něco vzkázat mamince? Jo. Tak vzkažte. Nevím. Já jich posílám mamce pusu! Kostě, jak se ti líbí na táboře? Jo, je to fajn. Baví mě to tady. Jo. Vaří tady dobře, nenudím se tady. Jenom jsem teda trochu unavený, jo. Jak se ti to líbilo, Míšo? Jsem strašně spocená, unavená, všechno mě bolí, mám hroznou žízeň, protože ta voda z várnice se nedá pít a je to prostě strašný, ale mám celtu. Tak to je dobrý, ty jsi ráda, ne? Jo. Jsi neměla celtu předtím? Ne, ale jsem to... Unavená. Unavená, spocená, všechno. No, tak teďka máte do večeře volno. Tak, dětka. Thank you.
Je čau, jak se ti líbil boj o totem? Jo. Lalalala. Hej, Klečko! Počkej! Kde mám jít? Tady pojď za mnou. Tady, šahej, skálu, sedni si a nikam se nepohybuj. Ty najdeš taky skálu, ten je tady kiny. Skála někde? Nebojíte se s Klečkou? Jo, bojíme. Jo, tady, pozor. Jenom vězení. Už nekam, co se co pěkně, pěkně. Takže on si z toho dostane. Jinak úplně, tak aby to šlo. Je to na kameře! Je to na kameře! Kde jste byli? Ještě jsem nenatáčel. No dobrý, jste tam? Ty hloupý blbečku. Počkej, vole, neděláš. Víc mi jich dávej, tohle ne, zubní. Takhle plnou ruku. Davide, jak ti chutná koláč? Do tebe. Dejme. Dobrý. Jo, to je dobrý. Jo? Co říkáš na umístění koláčů letos? Dobrý. Jo. A kakao je taky dobrý? Dobrý. Já jsem si domyslel. Držíš se na větvi. Jednu minutu. OK. Dáš to zubňo? Ne. Pojď, já tě natočím. Půl minuty ti zbývá, pojď. Ne, pojď. Půl minuty ti zbývá. Ne, to ty, ale... Ne, nežil to je to. Ne, tak to mi taky. Jasně, jasně. Toč to, natáčej, natáčej. Výborci, hej, kdyby mě volali, já musím jít, jo? Hej, poznáš ti bluvo. Schwingen in der Stirn.